Děti by se tady měly naučit nějaký základy a i někdy i nějaký novinky a myslím si, že pak by to měly dál používat hlavně v oddílech, protože tady je to za ten týden asi nenaučíme všechno, ale měli by si to donést sebou do oddílu a tam by na to měli dál pracovat.